Takže ahoj kamarádi, rodino, přátelé, zdravím vás. Dneska jsem si řekl, že pro vás natočím jedno z nejvíc nejdůležitějších videí na světě. Je to největší uvědomění, který můžete dostat, si myslím, který jsem já dostal v životě a dneska se s váma chci o něj podělit. Co vám doporučím na začátek tohoto videa je to, abyste si vymezili 10-15 minut, nevím sice, jak dlouho to bude, ale maximálně 10-15 minut vašeho času a pozorně jste poslouchali. Protože to, co se tady dneska dozvíte, tak je možný, že vám to změní úhel pohledu na celý váš život a změní vám to možná i celý váš život. Ano? Takže to, co tady mám teď tuhle chvíli, tady to, tak to je Newtonovo kivadýlko. Ano? A já jsem si ho objednal před 2 dnema, dneska mi dorazilo. A tohle kivadýlko ukazuje jeden zákon. Ano. Ten zákon, nevím, jestli to vidíte dobře. A ten zákon je akce, reakce. Což znamená, že každá akce vyvolá stejně silnou, ale opačnou reakci. Co z toho vyplývá? Vyplývá z toho, že co dáte, to dostanete nazpátek. Ano? Teď. Mnozí z vás, třeba to dává smysl, hodně lidí z vás řekne, jasný, to je to, co dáš, to dostaneš nazpátek, to je úplně jasný. Jenže já jsem to vždycky, už od malička jsem tady to slýchával, ale chtěl jsem o tom vědět úplně víc. Takže jsem začal číst ty knížky těch úspěšných lidí, začal jsem studovat Budhu, Ježíše Krista a všechny tady ty velký vizionáře a proroky a i vynálezce za posledních 2000 let. A můžu vám říct, že všichni říkají to samý. Ano? Newton tomu říká, každá akce vyvolá stejně silnou, ale opačnou reakci. Ano? Ježíš Kristus říkával, co dáš, to dostaneš. Ano? Buddha říkával zase, život, který žijem dnes, je jen výsledek našich předchozích myšlenek a činů. Ano? Taky jste určitě slyšeli, jak zasaješ, tak sklidíš, nebo jak si usteleš, tak si lehneš. A to je přesně ono, přátelé. Jenže my jak si na to zapomínáme. Nikdo nás to nikdy v životě neučil, nikdo nám to neukazuje, v těch filmech se to nedozvíme, z večerních zpráv se to taky nedozvíme. Takže jak se máme potom řídit v tom životě? Já vám řeknu jednu věc. Já jsem si prošel takovým životním příběhem nebo takovou životní zkušeností, že před ještě do roku 2012 jsem si splnil úplně všechny plány, cíle, všechno, co jsem chtěl. Potom jsem spadl na dno. A jak jsem byl na tom dně, tak se mě zmocnil takový vnitřní pocit pravdy přijít na to, jak to funguje, protože jsem celý život, už od malička jsem věděl, že to je trošku jinak, musí to být jinak, než nás učili ve škole. Vždycky jsem si říkal, už když jsme se učili tu fyziku na té základce, tak jsem vždycky říkal, jak to vzniklo vůbec ten vesmír. Měl jsem prostě víc otázek, než normální děti. A hledal jsem pravdu dneska po přečtení tady těch všech knížek na shlédnutí těch tisíce hodin na YouTube a navštívení těch seminářů, jsem pochopil prostě, jak to všechno funguje. Já jsem dostal odpověď na všechny takové vnitřní otázky, které jsem měl celý život. Takový ty celoživotní vnitřní otázky. A já vím, že tyhle otázky máte i vy. Jenže nemáte třeba čas, chodíte do té práce, máte ty rodiny, nemáte na to čas. Ano? A přátelé, je to tak, je to úplně přesně, jak nám to říkají. Vědci. Tohle to říkal Ježíš Kristus, Buddha, Tesla, Albert Einstein, Sokrates, Hippokrates, Leonardo da Vinci, Pablo Picasso. Všichni říkají to sami. Prostě to, co dáš, to dostaneš. Ano? Teď jak to funguje ve vašem životě, jak to funguje v našem životě? Jde o to, že, jak říkal Buddha, život, který žijem dnes, je jen výsledek našich předchozích činů a myšlenek. To znamená, to, co žijeme dneska, tak je jenom výsledek toho, jak jsme se v minulosti chovali a jak jsme konali. Proto
Jestliže jsme někomu ublížili, jestli jsme něco vzali v životě a někdo na tom trpěl, tak je jasný, že se nám to všechno vrátí. Všechno se vrací. Všechno se vrací jako ten bumerang. Ano? Jestli dneska se chováme slušně, milujeme lidi, pomáháme lidem, tak je jasný, že se nám to vrátí. Je to úplně jasný. Co říkal Ježíš Kristus? Chovej se tak, jako by si chtěl, aby se druhý člověk choval k tobě. Neboli miluj bližního svého, jako by si chtěl milovat sebe. Je to úplně to stejný. Prostě když milujete lidi, tak milujete sami sebe. Když pomáháte lidem, pomáháte sami sobě. Ano? Jenže lidi na to dneska zapomínají. My všichni na to zapomínáme. Nejsme na to učení. Prostě je tady propagovaná válka, je tady propagovaný násilí. Když se podíváte do těch zpráv, tak tam je jenom propagovaný těžce, nějaká nenávist, zlost, zloba, závist. To tam je všechno propagované. Od malička už děti se také tady to učí. Prostě dneska je normální věci koupit zbraň, jakoby hrací, a děti se střílej. To je právě to, že my se to neučíme, no. Nikdo nás to neučí. Proto to lidstvo je tam, kde je. Jenže já všechno, co jsem v životě vzal, nebo ublížil jsem lidem, prostě všechno, co jsem kdy udělal, jestli to bylo dobrý nebo špatný, všechno se mi do posledního, jestli to bylo do poslední koruny, nebo do poslední situace, všechno se mi vrátilo. A od té doby, kdy jsem tohle pochopil, tak jsem udělal takovou tlustou čáru za mojí minulostí a říkám teď si otevřu zase to srdíčko, budu milovat ty lidi, budu pomáhat lidem, budu prostě takovej, jak chci, aby se ty ostatní lidi chovali na mě. Když znáte to sami, prostě naše realita je jako zrcadlo. Man in the mirror. Pokud chcete změnit celý váš svět kolem vás, změňte nejdřív sami sebe. Pokud chcete, aby se na vás lidi zvenku smáli, tak nejdřív vy se musíte smát na ně. Pokud chcete lásku, tak musíte dávat lásku. Přece nejde očekávat od lidí, aby mě milovali, a přitom já nenávidím. Mám v sobě zlost, mám v sobě hněv, mám v sobě nenávist, závist. A chci od druhých lidí, aby mě milovali? To nejde. Co dáš, to dostaneš. Ano? Další věc. Pokud chcete peníze, musíte dávat peníze. Pomáhat lidem. Tohle to ví každý milionář. Že prostě charita, dám peníze, 100x se mi vrátí. Tohle to ví každý. Přátelé, zdraví. Dneska většina lidí už ví, osobní trenéři nám to říkají, čtete o tom články, že prostě, abyste byli zdraví, stačí vám, abyste 5x týdně chodili do posilovny a jedli zdravě. Kolik lidí ve vašem okolí je zdravých? Kolik lidí má pěknou postavu? Co dáš, to dostaneš, přátelé. Na to, abyste měli hezkou postavu a byli zdraví, tak si to taky musíte zasloužit. Protože pokud sedíte, jíte ty fast foody, tak se nedivte, že jste nejste zdraví, protože si to zasloužíte. Nezasloužíte si být zdraví. To samé je v biznise. Pokud chcete něčeho dosáhnout, být bohatý a mít se dobře, tak co musíte udělat? Najít si nějaký cíl a zatím si jít. A každý den udělat krůček k tomu, abych si ten cíl splnil. A ne být na tom Facebooku, nebejt na tom YouTube, nesledovat ty seriály, filmy, které vás nikam neposunou. Co jste do toho dali, abyste se měli líp? Teď sami sobě si dejte otázku, ať už jste v jakýkoliv situaci. Pokud si stěžujete, dejte si otázku. Dělám proto všechno, abych se měl v životě líp? Tu odpověď znáte sami. Prostě je to tak, co do toho dáte, to dostanete nazpátek, přátelé. Já když jsem vyhrál titul mistra Anglie v kickboxu v roku 2012, tak jsem do toho dal 6 týdnů tvrdýho tréninku, přátelé. A mezi tím, co ostatní lidi spali, moje rodinka spala, tak já jsem chodil běhat ven kopce. Mezi tím, co tady lidi oslavovali, chlastali, bavili se, tak já jsem prostě vzal ten baťoch na záda a šel jsem na trénink. Ale věděl jsem, měl jsem tu vizi, že chci být anglickým šampionem v kickboxu. A taky jsem na konci to sklidil. Můj mentor Mark Jones tady z Anglie říká, jsou dvě sezóny. První sezóna je, když zasazuješ. Ano? Druhá sezóna je, když sklízíš. Ale nikdy neděláš obě dvě najednou.
To znamená, že prostě jak zaseješ, tak sklidíš. Pokud zasíváte dneska brambory, tak nečekejte, že sklidíte kukuřici. To je úplně jasný. Pokud dneska ubližujete lidem, nečekejte, že budete v životě šťastný a že vám budou lidi pomáhat. Ne. Pokud dneska někoho kopnete do zadku, jo, tak je jasný, že prostě se to takhle obejde a jestli to bude za týden, za měsíc, za rok, za dva, za deset, tak prostě nakonec někdo kopne vás do zadku. A zase pokud někomu pomáháte, tak máte zaručeno, že vám taky někdo prostě pomůže. O tom to je prostě. O tom to celý je. Takhle to prostě funguje. Já vím, že hodně z vás lidí si řekne, jenže já se snažím být hodnej, jenže ty lidi, víte, ono, když jste hodnej, tak najednou lidi vás začnou zneužívat a jsou na vás takový a podělají vás. Ne, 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 přátelé, já vám řeknu teď, jak to funguje. Vzpomeňme si to, co řekl Buddha. Život, který žijete dnes, je jen výsledek toho, jak jste v minulosti konali a mysleli. To znamená, že to, jaký život budeme žít v budoucnosti, máme dneska v rukou. To záleží na tom, jak se dneska chováme. To, jak se chováme k lidem, jak se chováme k přírodě, ke zvířatům, ke všemu, k našemu okolí, tak to nám zaručuje, jaký budeme žít život v budoucnosti. A to, co žijete dnes, jenom přichází. To jenom dohrává to, jak jsme se chovali v minulosti. Takže pokud chcete změnit svou budoucnost, tak dneska to držíte v rukou. Pokud se chcete mít líp a mít peníze, být bohatí, finančně nezávislí, tak prostě proto něco musíte dneska udělat. Musíte si to zasloužit. Ano. Pokud chcete zhubnout 10 kilo a mít krásnou postavu, být přitažlivý, zdravý, tak si to musíte zasloužit. Musíte každý den proto něco dělat, abyste tu vizi tam vzadu, třeba za měsíc, za dva, za rok, prostě udělali, abyste si to zasloužili. A to je ve všem. Úplně ve všem. Co dáš, to dostaneš, přátelé. Podívejte se na tady to mě strašně fascinuje. Dám jednu kuličku, vrací se mi jedna kulička. Ano? Dám dvě kuličky, vracej se mi dvě kuličky. A takhle to je to samé. Se třema kuličkama? A kdyby bylo milion. Prostě co dáte, každá akce vyvolá stejně silnou, ale opačnou reakci. Neboli, co dáte, to dostanete. Jak si ustelete, tak si lehnete. Jak zasaješ, tak sklidíš. Přátelé, dávejte si na to pozor. Pokud chcete, abyste se měli dobře, chovejte se tak, jak byste chtěli, aby se druhý chovali k vám. Mějte se krásně, přátelé. Čau.